Je sobota 26. září roku 2015. To je veselý, skrápěný kapkami deště. No, zda to neodradí přátele, anebo to přinese štěstí, to se uvidí za chvíli. Zdá se, že dešť neodradil. První návštěvník dokonce mě vytáhl z postele. Ahoj, Staňko. Ahoj, Jaro. Takže kam my to míříme dnesky? No, míříme kousek tady za rok na Bowling City. O, úžasné. Náš burčákový turnaj. Bowling City veselý. Tož vítajte. No, nazdar. Čest tvé práci. Rukám klid. A už je tu začátek litých bojů. Ty zahájil svým prvním slavnostním hodem a přáním mnoha úspěchů místo starosta městského úřadu ve Veselí nad Moravou pan Petr Kolařík. A pak už se bojovalo, nejen zrakově znevýhodnění v jednotlivých kategoriích, ale i naše doprovody a naši asistenti. Nejlepší 16 pak bojovalo o ten putovní pohár. Letos poprvé po 9 letech překvapivě zvítězil náš doprovod. Ale to za chvíli. Teď hrají hlavně naše doprovody, naši pomocníci. I když Jaromír je kandidát na celkové vítězství, protože ten zrakáč je. Ahoj, Jirko. Ano. Tady vítám kolegu, borca, sportovce, všeumělá Jirku Rejchla, který dojel z Prahy na náš určákový turnaj. Jirko, jak se ti hraje doposud, protože ještě neskončilo všechno dění? Bylo to docela rozpačité, občas se dařilo. Začátek famózní, to mě Joška dal kouli do ruky a byl tam strike prvním hodem. No vidíš. Druhý hod, tam zůstala pětka. No, pochopitelně tu jsem už nesundal. A od té doby jsem to začal packat. Jsem se moc začal snažit. Ale mezi tím Lenka doobědvala a vystřídala Jošku, který už byl unavený z toho. A zase se to trošku začalo zvedat. Jak trošku? No, trošku dost. No, tohle je ta tvoje navigátorka. To byla ta, ano. A ta to prostě vylepšila, ne? Ta druhá hra, ta byla dobrá. Pouze jednou jsem byl napomínán. Proč to mám tak? A ještě jednou a že už to bude. To bylo na červenou kartu, ale. Ano, tak mě to řekni, jak se naviguje? Jak se naviguje takový sportovec tvrdohlavý? No normálně hodil dva kanály a já jsem mu pokaždé řekla, že dostane počuně, jestli to zopakuje, tak jednou to zkusil. To je ono. A já jsem byla daleko. No. A. Už jdeme na to. Jdeme na to. Pozor. Postupují. Aha. Aha, no. To bude boj, babi. Já, to je jasné. S kým? S Pepou. Já, no, tak. Ježišmarja. Tam se měl být. Překvapivě mě ta Marie porazila. Jiří, a my se budeme věnovat druhé části tohoto zábavného dne, a to je... Burčák. A Jiří utekl. Jiří utekl, já tady mluvím s někým. No tak budu pít sám. Nazdar. Ty běž sportovat a já jdu pít. A tak šla hra za hrou. Je tu semifinále, finále a rozdávání cen. Vítězové jednotlivých kategorií, Jarin Čajka, Jaromír Hasala, Pepa Gruncl a Lenka Jaburková. Ten putovní pohár si pro letošní rok odnesla Lenka Jaburková. Na závěr přidá pár slov předseda oddílu bowlingu, který je Jiskra Kyjov, pan Radek Piner. Úžasná věc, zase všechno fungovalo, lidi byli spokojení, smáli se, nikdo se neházal, ani problémoví lidi, které vždycky všude najdeš, tak ti byli v klidu, že jo? Takže z toho mám velice dobrý pocit. Burčáček byl dobrý. Jo, to je ten burčákový, je s burčákem. Děláme to tak, je to v názvu.
Měli jsme tu i nevidomé dva a potom všelijaké ostatní, B2, B3 i jejich kamarády. B2, B4 to nejsou bombardéry, ale označení pro... kategorie zrakově postižených. Aby to věděli ti ostatní. Sešli jsme se, hráli jsme. Bylo nám dobře, vyhráli nakonec ti vidící, ale ne proto, že by byli tak dobří, ale protože zrakové postižení se prostě tolik nesnažili. No pravda je, že to 9. turnaj poprvé vyhrál náš doprovod. Vždycky jsme vyhrávali my, že jo? Ale my bychom bez doprovodu nemohli, takže přejme jim to a příště musíme porazit zase, že? Bowling City Veselý nad Moravou nám zasponzorovali prakticky celý turnaj. Ty dráhy, které my jsme tady 4 hodiny, 4 dráhy využívali, jsme dostali sponzorským darem. Tak byli jim... úplně zadarmo. Děkujeme. Jsme si museli zaplatit akorát oběd a nějaké pití a hrát jsme mohli zadarmo. A ještě se na nás všichni usmívali a snad jim to ani nevadí a mám to dobrý pocit. A ještě jsme tu měli zástupce města. Město Veselý nad Moravou nám dalo jakýsi grant, nebo jak se tomu říká v dnešní době, aby jsme mohli tady celý podzim a možná i jaro trénovat. Já bych to řekl asi tak, máme nějakých 80 hodin tréninku téměř zdarma. Říkám téměř, protože máme nějakou spoluúčast. No jistě, spoluúčast je potřeba. Tak kolik, 20-30% spoluúčasti? Jinak nám to město Veselý zasponzorovalo. Takže jim děkujeme. No takže se budeme těšit a my budeme tak dobří, že to příští rok zase vyhrajeme. Ale nevím kdo, no.